Lidi svítí a my stojíme spolu ve stínu. Modrý oči jako kdybych koukal do safíru. Tuhle noc bych klidně ulož potom na kopíru. Klikněte na tuhle kameru, abyste mohli prostě jet po celém okolí a musíte VASD. Musíte to takhle dělat, takhle ovládat. A protože šipkama to nejde. Jedu teďka a nevím, proč je tady králíka, nevím, proč je tam srdce, ale hlavně tohle projíždění je fakt dobrý a prostě vypadá to dobře, prostě je to uspokojící a já mám to rád. Pokud byste to chtěli taky natočit, tak můžete, stačí kliknout na tu kameru a hru vám napíšu.